prvním videu, když jsem dělal nejmenší burger na světě, tak jsem říkal, že vlastně existují ještě takový jako mini donaty. Problém byl v tom, že jsem potom v dalším videjku říkal, že jaksi se všechny vyprodali. Ale usmálo se na mě štěstí a mám je konečně doma. Vítejte u novýho videjka. Dneska tady máme úplně z brusu nový vaření mini věcí, které si můžete udělat doma. A tyhle ty donaty jsem vám extrémně sliboval, takže konečně je mám doma a konečně si to můžeme vyzkoušet. A jediná věc, který se u tohohle vaření opravdu jako teďko reálně bojím, tak bude to, že já neumím být kreativní a jsem zvědavý, jak já namaluju prostě blbosti na těch donatech. Protože tyhle ty donaty můžou být i s polevou a jo, ta poleva je vevnitř. Takže už to úplně totálně vidím, že ty donaty budou vypadat jako kdybych to dělal předškolák. No, nevidím. Já to vím. Fakt tak dopadne. Pokud se vám toto vaření bude samozřejmě líbit jako vždycky, tak hoďte prostě like. Mrkněte se ještě tak na můj Instagram a hoďte mi tam follow. A nebo se ještě tak mrkněte dolů do popisku videjka na merch, protože prostě proč ne? Máte tam dole halloweenský merch, takže ať vám neuteče. Nicméně co je fajn, že na tohle ten set, co všechno potřebujeme, tak je jenom voda a nůžky. Jakože vodu bych tady měl a spoiler alert, lidi, to je ta samá voda, kterou jsme používali v těch minulých vařeních. Jak si jsem od té doby moc neupil, no já neupil nic, to jsem fakt používal do vaření. Pro nůžky jsem si teďko skočil, tak tady mám nějaký takový ty klasický do školy, který máme ještě doma prostě ze školy. A já myslím, že se o to můžeme vrhnout, když mám všechny věci, které na to potřebuju. A víte, co je nejvíc divný? Co mě přijde fakt úplně hrozně divný a bizarní, že jak ty donaty mají stvrdnout, kámo. Protože si vemte, že jako donaty logicky byste snad měli upéct nebo dát třeba alespoň minimálně do té mikrovlnky, ale oni tady píšou, že ne. Já tím pádem jako nechci vidět, jaká konzistence to bude, protože jestli to bude totálně nějaký měkký, který se bude drolit a bude to hnus. Tak proč? A nebudem to zdržovat, jdem to instantně otevřít a... A dneska neumím ani otvírat. Kámo, jestli neumím ani otvírat dneska, tak já už to prostě opět totálně vidím, že to dopadne fakt špatně. Ale je dobrý, že jsem mi aspoň zachoval nějaký ten obrázek těch donatů, takže by mal aspoň jak mají vypadat. A je taky dobrý, že jsem nepoškodil návod, protože kdybych lidi poškodil návod, tak jsem fakt pěkně v řiti. I když to je zase v celý japonštině, ale to nevadí, já si to pro tentokrát dneska lidi nebudu překládat, bude to o to větší sranda. Koukám, pro tentokrát mi tady dokonce i vyznačili, kde se to má přesně stříhat. To je jak kdyby ty kráso si mysleli o mě, že jsem fakt jako negramot. No počkej, já jsem vlastně zapomněl, Nevím, já si fakt připadám, jak kdyby byl kámo na základní škole a má bych tady dělal nějaký vystřihovánky, protože oni fakt jako po mně chtějí, abych to přesně stříhal potom tam, kde to prostě má být, protože vy budete potom ty některé součástky, co jsou tady právě na tom, budete používat při tom, co to budete dělat, no tak to bude zajímavý. Ok, hele, tak co máme teda v pitlíku, pak to dostříhám. Jasný, klasika, máme tady teda nějaký ty prášky, klasický, pak jsou tady teda, jo počkej, ne. Tohle jsou teda evidentně ty polevy. Ne, úplně totálně jinak. Tohle to je set na vytvoření hnědejch donatů. A tohle je set na vytvoření bílejch donatů. Chápu, že asi každý ten donat prostě má danou jinou chuť a tím pádem by měl mít asi nějakou danou jako jinou polevu. Jo, to chápu. Ok, to bychom teda měli rozdělený. Pak je tady takovýhle pytlíček, do kterého prej dáme nějakou tu polevu vždycky, rozstříhneme to a můžeme to prostě na to nějak jako dávat, polejvat. Chápem se. Lžička, jako vždycky, no a pak tady máme takový ten klasický kalíšek, do kterého samozřejmě potom budeme dávat nějaký všechny ty věci, budeme to tam takhle uplácávat a jo, jsem mega zvědavý, jaký to pak bude. Mám se stříhaný i tady tyhle ty různý věcičky, nevím, k čemu to teda budem potřebovat, jestli na tom to budu jako válet, nebo já jako fakt nevím, ale vlastně pomalu jistě se do toho můžem vrhnout. Takže, počkej, vlastně já jsem říkal, že dneska nebudu používat ten návod, co? Problém je, že ani nevím, co kam jak patří, takže budu asi fakt muset. Taková ta klasika, začneme, tak samozřejmě si odstříhnem prostě nějaký tyhle ty součástky, jako třeba tu věc, kde bude voda, že jo? A nebo rovnou tyhle ty dvě části, kde budeme dělat právě nějaký ty dané věci. Začneme, koukám teda tím bílým donatem, takže to pomalu jistě rozstříhnem. Vyndáme všechny ty blbosti, co se v tom nacházejí. No a co tam máme? Mám tam samozřejmě prášek právě na udělání klasického bílého donatu. A pak tady jsou, koukám teda asi nejspíš dvě nějaký polevy, což bude jedna jahodová a druhá bude, nevím, modrá. Začneme donatem, jako jaká ta klasika, a koukám, že donaty se dělají tady v této velké vaničce. Takže tyhle ty dva papíry teďko dávám do žitě, protože to fakt nepotřebuju. A rovnou si to tam teda nasypu, já to tam prostě mám, hele, počkej,
kámo, to je nějak hodně, co to je, proč je to tak tolik? Kámo, to voní trošku jak banán, ale zároveň ne banán, to je trošku divný, co? Teďko přichází vaše oblíbená část videjka, kdy zase budu rozlejvat vodu, protože jsem úplně totálně mimo, takže schválně, počkej, já se tam blíž. Přelil jsem to zase. Hej, to by nebylo prostě tohoto video, kdybych to... jsem to ještě víc vylil. To by nebylo video, kdybych to prostě nepřelil, já fakt jsem na tohoto úplně mimo. Takže jedna voda... Počkej, ta voda už se začíná sem valit. Kudně, já mám nějaký hadr. Já nechci být pokrej. Dobrý, stihl jsem to teda jen tak, ty krásy, už to chtělo přijít přes prach. Pojďme na to ještě jednou, protože musíme to udělat kompletně třikrát. Ne, mám jsem to měl. Kam už jsem si říkal, kam teď se mi to povede. Monoprdlajs. Dobře, druhá voda je tam. Na potřetí, jo. Kámo, teď se mi to podařilo úplně totálně suprově. Let's go, kámo. Na potřetí se to povedlo. Skvělý, já tady z tohohle teda mám prej udělat nějakou jako nějaký těstíčko, jo, mi chci říct. Tak pojďme se o to vrnout, já to tady teda začnu nějak míchat, taková ta klasika. A teď mi tak lidi napadlo, dokážete si představit, že by v budoucnu existovaly opravdu jen takovýhle prášky, ze kterých byste si dělali prostě jídlo a fakt by to chutnalo jak normálně? Já nevím, já si myslím, že by toho to bylo celkem docela dost na prd, ale no, těžko říct, jaký by to bylo. Mně zase přijde, že to mám úplně totálně suchý, já nevím, kámo, proč mi to vždycky úplně totálně přijde, že to vypadá úplně totálně divně a pak ve finále se to stane, z toho stane ta věc, která má, já to nechápu. Ale jakože všechen prášek tam mám totálně daný a je z toho teda takový jako, no, zajímavý těsto. Ale než teda jakože spíš jako těsto na donut, mi to teda přijde jak nějaká kejda, teda já nevím. A hlavně mi neříkej, že tohleto prostě budu mít jako jim daný těsto a na tom budu dávat nějakou polevu a to je všechno. Teď si to prej mám dát do ruky a mám prej použít zrovna tady tohleto, abych teda si odměřil přímo nějaký kuličky daný. Což je docela dost zajímavý, protože jakoby aspoň budeme tím pádem mít jakoby přesný jakoby velikosti, jo. No nic, já to teda prohmatám teda samozřejmě v rukách a uvidíme, jako jestli se mi podaří udělat právě přesně tu danou šířku, nebo no velikost. A musím se přiznat, že to teďko mega voní vanilkově. Najednou z ničeho nic, místo toho předtím byl banán a teď cítím vanilku. OK, mám jednu takovouhle velkou základní kouli a myslím si, že teda bych měl to nějak teda dát od sebe, takže pojďme to pomalu nějak od sebe odtáhnout. Uděláme teda daleko menší kuličku, která jen doufám, že bude teda mít stejnou velikost. Jako teoreticky by to vycházelo, jo. Že já si musím ještě nechat právě nějaký malinkatý těsto právě na malinkatou kuličku, která se právě nachází úplně tady takhle na rohu. To by takhle vycházelo? Ne, to je až moc velký zase, nebo já nevím. Prostě mělo by to vycházet na dvě velký a na jednu malou. Hele kámo, dvě velký a jedna malá, já bych řekl, že to i dál. Takže parádička, necháme to takhle hezky odstát, já doufám, že se z toho opravdu reálně stane ve finále nějaký donut, protože jestli ne, tak budu naštvaný. Teď to vidím teda na to, že bychom si zároveň udělali i právě ten čokoládový donut, takže jdem otevřít další pytlík. V tomhle pytlíku se teda nachází samozřejmě příprava na těsto, OK. Pak je tady, já nevím, co to je, kámo. Počkej, to jsou křupky. OK, nějaký křupky, to se hodí. Pak si tady posejpka, to se bude hodit taky. A pak je tady teda nějaká ještě jiná varianta, jakoby nějaký tý chutě, jo, co na to můžeme dát tý polevy, no takže OK, necháme to na druhé straně radši. Samozřejmě nejdřív uděláme zase donut. To je teda pěkně čokoládový, to tak jako tak vypadá mega. Ty krása, to je vůně čokoládová. Nechci říkat, ale tady mi možná bude hodně chutnat. Jo, dáme tam teda zase znova tři vody, no tak se to nevyleju, prosím. Kurňa, hned na poprý, já jsem se i polil, bože. Takže jedna voda. Kurňa, teď jsem to dokonce i převrhnul, já se z toho zblázním z té vody. Hele, teď jsem to povedlo, teď to bylo docela fajn, ale ne, že ne, stejte venku. Z toho, jak jsem to převrhnul, že jo. Prosím, třetí voda a... Ne, já jsem si teď myslel, že už vlastně tam dávat vodu nebudu, ale já vlastně budu dělat ještě ty polevy. Kurňa! Kámo, tak teď se mi to mega povedlo. Jen tak, ale bojím se, že když s tím hejbnu, tak se to instantně převrhne. Dobrý, mám to! Parádička, hezky do třetice, je to dobrý. Takže já jdu se míchat, tentokrát teda s tou bude krásná černá, taková čokoládová hmota, tak to bude super. No to se mega těším, až to ochutnám. Prostě já mám rád ty čokoládové věci, takže uvidíme, jaký to bude. Tentokrát to šlo teda daleko jednodušeji, teda bez legrace, musím se přiznat, že možná že jsem tam dal trošičku víc vody a šlo to fakt jako jednodušejc. A to těsto mi i přijde takový víc vláčnější, takže je možný, že opravdu jsem to nějak udělal blbě. A to vanilkový těsto teda asi nebude úplně totálně jako nejlepší, no. Jako na modelaci myslím, takže snad to nějak dopadne. Ale nic, já samozřejmě teda oddělím první část a máme tady teda takovouhle samozřejmě kouli čokoládovou, takže já teda nějak dám dohromady, počkej si. Ale jo, to je fajn. Druhá koule by teda taky šla a ta třetí miniaturní koulička, tak to si myslím, že...
úplně ideál. No, takže těsto máme vyřešený, to bychom měli za sebou, takže já si myslím, že to asi nejspíš můžeme dát do formiček. Máme tady totiž dvě formičky, jedna je kruhová, aby to byl klasický donut, a pak je tady takováhle jakoby, no, kytička. Myslím si, že z té kytky to bude úplně totálně nejhorší na vyndavání, takže já budu asi dneska dělat právě jenom ty kroužky. Takže omlouvám se pro ty z vás, co třeba chtěli vidět jako nějakou kytičku hezkou. Ne lidi, fakt jako, já už to vidím, že bych to tam dal, ani kdybych to tam tu nevyndal. Takže pojďme zkusit schválně udělat teda donut právě z té vanilky, jo, to teda narvu nějak. Já nic říkat, ale to tam vůbec narvat nejde teda, jako to je totálně jako šílený, ale dobře, nějak jsem to tam narval, vidíte sami, nějak to tam chci ještě takhle uhnětat, jo, prostě jako, aby se to tam jako narvalo, aby se z toho udělal fakt jako donut, no a vypadá to, že z toho nějaký ten donut asi nejspíš je, no nicméně já teďko vezmu lžičku a pomalu, ale jistě do toho teda nějak jako vydlabu, počkej si, jak to bude vypadat, o, počkej, on to fakt vypadá jak donut, tak to je mega nice, kámo, tak to vypadá moc pěkně, já fakt jako nečekal jsem, že to bude držet takovouhle formu úplně přímo, to je fakt nice, ok, když to jde takhle dobře, tak já teda opravdu zkusím tu kytičku, jo, dáme tam teda tu druhou právě hmotu, kterou tady mám právě připravenou jako na tu vanilku, no a jsem mega zvědavej, kámo, jak se mi podaří udělat kytičku, já už to opět vidím, že to dopadne fakt blbě, jako asi to tam mám nějak jako nacpaný, jako můžete si všimnout, že tam nějak je, ale teď jsem spíš zvědavý, jak to půjde ven, takže pojďme se na to mrknout, jestli to půjde ven, no tak polez, ono to nechce fakt ven, kámo, já má kašku na tu kytičku, počkej si, no, jako vypadá to jako kytka, ale mohlo by to vypadat líp. Ale to si spíš myslím, že je kvůli tomu danému těstu. Ale jo, já bych řekl, že jako fajn. Takže já se jdu rovnou instantně vrhnout i na tu čokoládu. Takže dejte mi minutku, nějak dáme, nějak to zpracujeme a jo, budu mít i takovýhle čokoládový kytičky tady. Já na tu kytičku mně přijde, že ta čokoládová věc, že jsem se to tady nějak blbě oddělil. Tak kámo, je toho nějak moc. Je to fakt nějak moc. Počkej, vyndej tu kytku a. Ale vypadá to fajn. Nicméně se tak jako na to koukám, jak je to právě jako tady teďko dělaný. Tak právě třeba právě u toho čokoládového donutu je to dělaný tak, že máte udělat jakoby ouška, právě tady z toho z těch čokoládové kuličky, že máte udělat ouška jako pro medvěda. Takže pojďme to schválně vyzkoušet, já to teda nějak oddělím takhle hezky na půl a nějak udělám malinkatý ouška. Ale nějak jsem to tam spojil, no to stejně nebude u sebe držet, ale takhle nějak je to udělaný, jo. No a prej, že tady tohleto mám dát prej jako do prostředka, ale dobře, tak já si ten zbytek teda dám do háje. Jak to dám do prostředka. No a jo, je to tam. To má být jako frňák. OK. Vypadá to fakt zajímavě. Ale abych řekl, že moje donuty vypadají velmi pěkně, jako ne, že ne, jo, jako povedlo se to. Teď bude horší spíš na to dát nějakou tu polevu. A to bude sranda, bez legrace, to bude sranda, dáme na to polevu, dáme na to nějaký ty křupky a bude sranda. Takže, jak já to momentální chvíli teda jako vidím, tak já si asi udělám polevu teda tady z tý bílý, to vypadá jako, že by to mohla být docela dost jako sladká poleva. Na jahodou polevu fakt jako v tuto chvíli fakt jako chuť nemám, takže udělám spíš tuhle. No a pak samozřejmě ještě uděláme polevu na tu čokoládu a tu naší krásnou kytičku a celý to prostě posypu nějakýma těma tady věcma, co jsem tady k tomu měl. Do každý tý polevy prej mám dát jenom jednu odměrku vody, jo, tak díky bohu, že jste na mě tak nemilíte, jo. Já se na to vykašlu, on se to převrhl komplet, bože můj. Teď jsme to tady měli na parketách, no to je úžasný, jo. Takže já jdu zase lejt znova. To jste fakt nemohli vymyslet něco většího, do čeho by se to dávalo, protože promiň, takováhle miniaturní ampulka, do čeho to dáváte, kdo to má se furt do toho trefovat. Dobrý, tak mám to tam teda daný, já to jdu teda nějak pospojovat, aby se z toho teda vytvořila právě nějaká teda hmota, která by se na to teda měla nějak dát. Jo, hele, už to fakt má nějaký tvar. Kámo, to je jak jogurt mě přijde, má to má jako vůni takovou hroznou, jako jogurt, kámo. To je, jo, kámo, jak kdybych normálně cítil ten Actimel nebo Activit, jo, úplně totálně. Taková ta Activia sladká bílá, kámo, úplně nejvíc. No fajn, tak já to tam teda jdu na to dát. A dáme to asi nejspíš teda takhle na nějaký jeden z těch donutů, asi nejspíš třeba na tu kytičku, nebo já teda možná na oba, pokud mi to vydrží. Ale nějak jsem to teda jako udělal, jo, mám to teda na těch donutech a vypadá to, že to jako dopadlo dobře, já se teda celkem divím i jo. Teďko už teda ta kytička nevypadá jako kytička, tak jako koho to štve, že jo. A já doufám, že to teda za chvilku teda nějak stvrdne, protože jako jo, teď jsem toho tam dal nějak hodně. Protože já nechci, aby to bylo furt neustále takovýhle jako tekutý, kdo by tu sakra chtěl potom jíst. Tak schválně, jaký to bylo, jo, hele. Jako jde to, taková divná chuť, ale je to sladký.
Až teď mi to přijde dobrý. OK, takže polevu na prvních dvou donutech máme vyřešenou. Takže já se teďko vrhnu na tu druhou polevu a jak doděláme ty čokoládový. Já už ani si nebudu tady dělat lidi legraci z toho, že jsem to znova přelil, protože jsem to zase přelil. Jako já už fakt jako nevím, jak to máme tady nalejvat. No a tak či tak, mám takový dojem, že tohle bude kámo nějaká čokoládová poleva, protože bez legrace má to zase jako barvu tmavou, jo. A jako nevím, jako co by to mělo být za polevu, tak nějak to dáme dohromady. Kámo, úplně nejvíc čokoládová poleva, kterou jsem snad jako tady zatím někdo kdy v životě měl, jo. Voní to úplně totálně jak nějaká ty Orion čokoláda, což je mega super. Nebo Milka, nebo já nevím, co máte rádi, že jo, co preferujete, ale kámo, jak bych fakt před sebou měl nějaký kakao nebo něco takového. No a já to teda dám samozřejmě na ty čokoládový donuty, když je teda docela dost naprd, že to dávám teda zrovna na čokoládový, ale tak co se dá dělat. Ale tak jo, ale nějak to tam na to teda samozřejmě naházím, takže čokoládová na čokoládový, to už asi ve finále jedno. Dobrý, a nějak to tam mám teda jako naaranžovaný, takže dejte mi minutku, já to ochutnám. Kámo, tak to je mega dobrý. Kámo, ty kráso, to je jak kdyby si ochutnával úplně totálně nějakou čokoládu, úplně. Taká poleva, kámo, mega dobrá. Tak ta je dobrá jak sviň, až z ní mám husí kůži. Já si to chci rovnou ochutnat celý. Ale ještě nemůžem, protože tam musíme dát tu posejpku a nějaký ty křupky. Takže počkejte, já jsem zvědavý mega na ty křupky. Oh, to jsou fakt jakože křupky. OK, tak nájdeš, počkej, už to? Ne, ono to nezasklo, já jsem myslel, že to trošku zaschne. Dobře, posypem to jednoduše, je to takhle nějak teda posypaný. A moje bílý, krásný donuty jsou posypaný křupkama. No a teďko posypuju ještě samozřejmě tuhletou posejpkou klasickou, posypu ještě ty donuty čokoládový, aby tam na nich ještě nějaký něco bylo. Takže pojďme na to hezky, ano. A takhle ještě toho medvídka. No je to, hele, mám to vyřešený. Jako aby to tady nespadlo, udělám to aspoň to takhle, hodím rovnou na to. Já jsem si zrovna teďko všimnul, že mi tady teďko svítí světlo. No to je úžasný. Podělaný žaluzie, vidíte to? I když to prostě mám zavřený, tak se to na mě svítí. No nicméně moje donuty jsou vyřešený, mám je hotový a já jsem ready na toto vyzkoušet. Kámo, teď tady mám mega bordel, to je šílený. Tak či tak, ale nastává teďko konečně ta chvíle, kdy ochutnám moje vlastnoruční donuty. A tady tohle světla si opravdu teď nevšímejte, najednou z ničeho nic myslím, začalo svítit sluníčko a jo, přesvícený jak hovado, nádhera. Tak jdeme ochutnávat, schválně jaký to fakt bude, já jsem mega zvědavej, schválně já zkusím nejdřív tu kytičku, jo, tu kytičku světlou mám na mysli. No, není to špatný, ale prostě to vanilkový těsto mi nikdy moc nejede tady v těch receptech. Já nevím proč, ale vždycky to vanilkový těsto je takový prostě, já nevím, takový divný. Takový jak bez chuti, přičemž to má být vanilka, kámo. Nic moc prostě. Ale za to, na co se víc těším, tak je samozřejmě čokoládový těsto, tak pojďme se na to mrknout. Kámo, pojď, na to jsem mega zvědavý, jdeme na to. To je něco jiného úplně. Tak to čokoládový těsto je, kámo, tak mega dobrý, prostě fakt jako musím se přiznat, je to fakt super. Ale jak jako jsem se toho obával na začátku, tak opravdu je škoda, že to není pečený nebo nějak udělaný nějak v té mikrovlnce, aby to bylo teplý, protože jak to těsto je studený, takový ještě vláčný, tak to není ono. Ale stejně, chuťově. To je paráda, to čokoládový. Jako musím se přiznat, že to vypadá velmi dobře. Na to, jak jsem se toho obával, tak jako to dopadlo dobře, no. Možná díky bohu za to. A v podstatě takhle teda vypadají moje krásné mini donuty. Takže můžete mi ještě tak napsat do komentářů, jak se mi moje mini donuty povedly, protože ne, že ne, ale jako já bych řekl, že to bylo dobrý. V budoucnu se lidi určitě můžete těšit na další vaření, protože jsem toho trošičku nakoupil víc. Takže určitě do budoucna třeba do Vánoc, určitě můžete očekávat další vařeníčko. Tak bych to ale dneska ukončil. Takže doufám, že se vám videjko líbilo, tady z mých krásných mini donutů. Pokud se vám videjko líbilo, budu moc rád za like a zároveň i za každý sdílení tohoto videjka. Takže když tak ho nasdílej svým kámošům, pokud ho ještě neviděli. A my se uvidíme, když tak někdy příště u dalšího pokračování zvaření, anebo z něčeho jiného. Tak zatím čus.